Krásný den všem. A dnes jsme tady poslední den, kdy jsem chtěl. Co vidíte vzadu, je Susan. Natočit takový závěrečný video, který by bylo určitě si myslím i smutný a poměrně sledovaný. Říkám, samotného mi to zajímalo. A chtěl jsem natočit ten vystřílený hotel, který se dřív přezdíval Perla Tunisu, a je to Marhaba Imperial. Jo, kdy vlastně tam bylo 38 turistů vystříleno na vinných, na pláži, a z toho 30 Britů. Bohužel, běžím, že mě někdo psal, jinak tady vám ještě ukazuju teda další objekty, co jsem teď našel, jo, když běžím už zpátky. A říkám, někdo mi tam psal, že to je cca 20 minut. Tak jsem si myslel, že tam doběhnu, tu pláž najdu, že bude tam nějaký květiny a tak dále. Bohužel mě bylo řečeno, že to je ještě asi 20 kiláků nebo 25, takže trvalo těch 20 minut, ale asi taxikem. Nicméně tady nevím, jestli to je... Tady to asi nevypadá opuštěný. Protože tady jsou normálně ručníky. Jo, nějaký bungalovy. Takže aspoň něco zajímavého teda na cestě zpátky vám ukážu. Nicméně si myslím, že... by vás to zajímalo, jak ten hotel teď vypadá, i mě samotného. Proto až přiběhnu a zbudím teda ženu, jestli mi to jako povede, tak podívám se, kolik mám ještě euro, myslím si, že by mi to mělo dát. Vem si taxika, a tady nevím, co to je za komplex, a zajdu tam, jo. Takže lidi, zase já trošku popoběhnu. Myslím si, že to bude zajímavý, říkám. A jestli tam dostanu, jestli mi tam pustěj, jo, jestli v tom hotelu vůbec jsou nějaký turisti a tak dále, jo. Protože jsem jakoby četl teď nějaký článek, právě, co mě poslali odkaz, teď nevím přesně kdo, a tam jsem četl, že vlastně tam jako hotel osiřel, že to tam vytírá jenom uklízečka nebo uklízí, takže asi nějakým způsobem bude v provozu, ale samozřejmě strach ze smrti a vlastně řekl bych z tohohle hotelu, tady bych asi přezdíval hotel smrti, je větší, než vidí na nějaký krásný dovolený. Takže vidíte nějaký bungalovy, to si myslím, že by bylo i dobrý. Jo, možná lepší než hotel, teda i pro mě. Takhle si být pěkně v klídečku, jo, říkám, já mám radši takovýhle klídeček. Jinak mě napadlo, že vlastně budeme dělat tu Anglii, jo, s jedním bezdomovcem. Jak přijdu, tak se domluvím s tím kořenem, co mi to nabít. Říkám, vyberu ho, už mám asi tip. Řekl bych asi likvidátor nebo killer, i vy jste to psali. No a provedu na ten výlet s ním do Anglie, kdy teda bych chtěl vzít i ženu, která by to už točila, jo, něco si myslím na to pořídit trošku lepšího, protože si myslím, že by to bylo fakt zajímavý i asi sledovaný. A jak se vlastně ten člověk z ulice rázem dostane do letadla, do Anglie, k moři a tak dále, jo. Samozřejmě bych tam chtěl natočit i tu jejich mentalitu, a tak dále, i když myslím si, že to bude úplně jinak střežený samozřejmě než takovýhle země. A dále mi teda napadlo, že bych například jel, jo, to nemusí být Tunis, když teda ten už znám, do nějaký země a jenom buď to stopem, jo, nebo koupit sem letenku a zkusit tam přežít bez peněz. Dá se říct, samozřejmě peníze mít budu v záloze. Jo, ale třeba přespávat po plážích, po upuštěných objektech, schválně se třeba najíst v těch hotelích, jo, kam se dá dostat a tak dále, a vlastně se vždycky jde připojit na Wi-Fi a přináší to, dá se říct, skoro online, jako každý den, jo, ten život, jo, kde spím, s kým jsem se setkal a takovýhle něco, takže tady ten projekt mě vlastně napad díky tomuhle Tunisu. Myslím si, že teda za mě, že to bude i pro mě zajímavý. Jo. Nicméně samozřejmě, kdyby někdo se do toho chtěl nějak pustit a dát nějaký sponsoring nebo nevím co,
tak budu jenom rád. Nebo nějaký nápad, jo, i natáčení. Protože ty moje psychovidea jsem zjistil, že úplně nejsou ty pravý ořechový a víc lidi baví, nebo vás baví, videa rozumnější, klidnější a teď vlastně ty cestopisní, co sám i chápu. Hele, zkusíme se tady odsaď dostat, jo. Aspoň. Jestli teda vyjdeme tady z toho komplexu, zase nepozorovaně. Říkám teda vůbec, nevím, jak se to jmenuje. Jo, a si mi tady to video dělám, že běžím zpátky. Je to poslední den. Takže, ať si tady ještě trošičku prošmejdím, že nevím, kdy přesně se sem dostanu, anebo jestli vůbec. Chtěl jsem po druhý jet, ale myslím si, že už budeme pomaličku, a tady s poškovým zkratku, vycházet. No, tady ty bungalovy vypadají takhle zvenku jako solidně. Nic samotného by mě zajímala cena. Ale rooms, tady máš to očíslovaný. Jo, kolik to stojí, jo. Asi tam bude třeba samozřejmě rozdíl v sezóně a mimo sezónu. Zase se mi trošku klepe. Moje selfie tyč. Jo, tak tady mají normálně i komplex. Nějaký tobogán, jo, bazén. Takže to říkám, nevypadá tady tak špatně, ale je to osiřelý, jo. Jo, říkám, opakuju, je po sezóně. Nicméně se tady podíváme aspoň do zákulisí a řekl bych útrop tohohle komplexu, že jo, tak to asi bude nějaká jídelna, předpokládám, takže to bude i sídlem, až se celý to potkáme. Pokud mě teda jako samozřejmě ne, oddělá, jo. Když říkám, ty moje videa tady jsou dost sledovaný. No, takže tady máš normálně. Hello. Do you speak English? No. Tady se pere. Jo, jo. Oh, bye. A vypadá ho přivětivě, ale točili jsme vám. No. To nebylo nevím. Hello. How are you? Hello. Yes, thank you. Vidíš, takže teď natáčím. Jo, oni byli v pohodě, takže normálně se tady z toho zase dostanu, z toho komplexu. A tak se vám ještě natočím. Odpadky. Ale dokonce jsou i v pytlích, jo, takže ten bordel tady není. Až takový jako u těch, řekl bych, špičkových hotelů. Jo. Podívám se ještě na ostrahu. Jo, tak jsem to přechválil. Hele, takže už na mě zahlíží a dokonce stojí, dá se říct, postojí, který říká... Ah, jo? Yes, thank you. Jo, vypadni, to bylo jasný, ale odkázal mě teda... Hello. Na vedlejší bránu. Jo, takže dostanu se ven, poběžím ještě teda dál a jestli pokud něco uvidím zajímavého, co bych vám natočil, tak samozřejmě nebudu váhat. Jo, že aspoň si uděláte obrázek Tunisu, trošičku z jiné stránky. Ale tady to malinko jenom přelezeme. Jo, ale ty kaktusy krásný tady. No, takže doufám, že mě... Hello. A kočička. Koho? Ej jo, kliky. Tak počkej, moment. Uděláme si together, spolu. Challenge. Můžeš podržet? Tak, drž. Drž, OK. Challenge, kliky. Takový, jedeme, jo? How much, jo? Jedem. No? Raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, jedem, devět,
10, 11, 12, to je výborný, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a 20, a ještě? A seru to, hele, seru, jo, umoč ho. Hopara, tada, tada. Thank you. To je borec. Hele, můžeš pozdravit my friend in Czech Republic, my friend, jebej! Hello! Jebej, my friend, jebej! You're right! Jo, taky, hello, my friend! Hello, my friend! Jo, thank you, čau! Hello. Takže vidíte, oni si se mnou tady dají kliky, jsou v pohodě. Takže nějakým způsobem, a zase to moje oblíbené slovo, říkám, jsou přátelský, jo. Takže, ale ještě vám tady ukážu, já jsem teda natáčel už včera ty solní jezera. Tady už jsme na hlavní třídě. Jo, jmenuje se to Restaurant Aqua Park One. Jo. Takže, říkám, kdo mi psal, ať si to videa prostě dám stop a můžu pokračovat bez toho střihu. Vím, že bohužel na svým telefonu tady tu funkci jako nemám, takže je to telefon úplně, hele, nevím ani jak se jmenuje, jo. Ale říkám, ještě jsem zahlídl ty solní jezera, že včera jsem je natáčel brzo ráno, bylo pod mrakem. Jo, moment. Teď je vidím krásně, hele, takováhle brána tady. Krásně jsou osvícený sluncem a vypadá to, fakt bych řekl, jak někde ty vole na polárním kruhu, to bylo zase přirovnání. Hele, je tady takováhle bažina, hnusná, takže určitě do té bažiny nechci zapadnout. Takže vidím, kde by se to dalo přejít, jo. Ale to solní jezero je takový trošičku jakoby nafialovělý, což mě trošku zajímá, jo. Hele, takže lidi, teď běžím, takže koho to nebaví, opakuji, už to stopněte. Jo, já se teda budu snažit, ale on ten přechod, bohužel, se tady jako nechci tomhle, tím brodit. Jestli bude tamhle o kousíček dál, já tady můžu natočit ještě. Jo, zbytky asi z nějaký stavby nebo z těch hotelů, že jsem zjistil, že jsou tady opuštěný a ty, co teda chátrají, tak se normálně i bouraj. Což je teda nevídaná škoda. A tamhle už vidím, že bych to mohl přejít. No a poběžím, říkám, zpátky na hotel. A rád bych ještě dnes navštívil ten vzpomínaný hotel Imperial Marhaba, jo, který byl bohužel napaden teroristou a zemřelo tam 38 lidí nevinných, jo. To je prostě tragédie a jo, zjímá ta Susana, no Susana, co jsem zase byl ve Španělsku. Je teď asi odsaď nějaký 20-25 km, jo. Bohužel jsem si nevzal lováky, kdybych si vzal lováky, tak už jsem stopnul taxika a už tam valím, ale myslím si, že by bylo i lepší, počkej, stanej, kdyby mě natočila žena, normálně přední kamerou, a když nevím, jestli teda ona do toho bude chtít jít, hele. Takže tady je před těma solnýma jezerama a říkám, je to tady nějaký načervenalý. Takže lidi, jediná možnost je tam je to přejít. Takže já to teda vemu během. No a ještě vám třeba něco řeknu zajímavého. Dneska teda ve 4 hodiny, 4.15, před recepcí máme sraz, pojedeme na letiště. Jo. A takovou bych řekl úsměrnou příhodu, že jsem tady klukům věnoval trika, jo. Měl jsem tady 4 trika, 2 ty s bráchou, se Šrekem, jedno jebejr a jedno psychopasním křížem, jo. A on vlastně ten kluk mě včera jedno to triko vrátil, jo, to s tím křížem, že ho nemůže nosit. Já jsem mu pak jako říkal, že si ho klidně nechá doma, památku. A to asi nevím, jestli to pochopil nebo nepochopil. Nicméně přespinkalo moje triko islámský rodině, takže teď je nabitý energií, teda nevím jakou, jo. Takže mě budu natáčet dál a pošlu jim teda trika,
Ono jsou 4 koření, ale jenom říkám to, je Bayer nebo Challenge Brother, jo, protože oni tady nosit nemůžu s tím křížem. Hele, takže je tady plot, tady se tam nedostaneme, ale psychopat zahlídl díru, jo, ale pokud teda mě ten mobil z té ruky nebo hrabaný, moment, nevypadne, jo, moment, já se tady musím protáhnout jako had. Hele, ještě tady vlastně přeskočím a jsem tady. Na tom solným jezeru a zase tady prostě prčí ta trafačka, jo. Jsme včera psali, že kdyby přeskočila nějaký ty voty, tak jsem koženej. A ono to fakt jako docela jiskřilo. Takže psychopat si to ani o to nepadlo. A mohl tam být už kořený na škvarek. Hele, takže to jezero vypadá takhle. Tady se to asi odsoluje. Jo, ale říkám, je to takový, to asi vidíte, na červenalý, jo, nebo na růžovělý, hele, počkej, když to ukážu. No. To vidíte, jo, sluníčko teď svítí, jde za mrakem. A tady je vlastně už sůl. Jo. Aha. Takže lidi, vidíte, už se bořím. A říkám, oh, není to úplně jak tvrdý, jako to včerejší. A nerad bych tady byl teda zkrystalizovaný, protože já jsem tam řekl skaramelizovaný, je to samozřejmě dělá cukr, jo, ale když to psychopat to neřeší, co řekne, řekne, co ho napadne, jo, a nedělá střihy jako nějaký youtubeři, když se překoknou, tak to okamžitě stříhají na 150krát, to by mě ani nebavilo, hele. A nepřijme to jako ani zajímavý, ani přirozený, jo, ale určitě u nějakého videa, kde bych teď běžel do ty Susány a poběžím, já nevím, 3 hodiny třeba. A tak samozřejmě bych to nenatáčel 3 hodiny. Jo. Hele, takže já to stopnu. No a těšte se na další videa a na ten hotel smrti. Čau a jebejte teda.